Zdravím všechny. Vzhledem k občasným teplotám, kdy jednou je, tak jak dneska zrovna, venku 14, skoro 15, ale včera tady u nás na Moravě bylo až 33 stupňů venku, tak jsem si včera pořídil tady tu malou šikovnou krabičku s názvem Arctic Air. Koupil jsem to vlastně v takovéhle krabici za nějakých 700. Má to v sobě filter. No, který díky kterému se vlastně který se pomocí vody, která se leje do této nádobky, tak se tady ty zvlhčují, tyto lamely, nevím teda z čeho to je. No, je to nějaký, něco na bázi filcu bych řekl, ale asi z plastu na umělé bázi. A ten se vlastně vloží. No, jednou rukou je to dost nešikovný. Jo, se takhle vloží. Zasune. Sem se naleje voda. Když nalejete chlad, čím chladnější vodu nalejete, tím to bude teoreticky víc ochlazovat vzduch. Napájení je řešeno adaptérem na 5 V a 1,5 A, což jsem měl v úmyslu si pořídit, vzhledem k tomu, že to je na USB napětí. Koncovka je takováhle. A mám v plánu udělat si druhou koncovku, nebo respektive druhý napájecí kabel, abych to mohl napájet přímo z USBčka, který napájím ze solárního systému. Než jsem začal natáčet tohle video, tak jsem měl před touhle jakoby klimatizací, mini klimou, dané teplomě. Jak sami vidíte, momentálně je venku necelých 15 stupňů. Když jsem tu krabičku asi před 20-30 minutama zapínal, nalíval jsem tam vodu, která byla od včerejška v lednici, tak na spodním řádku, čili vnitřní teplota, byla nějaké 24 stupňů. No. A asi po, říkám, 20-30 minutách klesla teplota vzduchu, který šel přes teploměr, tak díky téhle krabičce byla teplota nějakých 20-20,5 stupně. A jak sami vidíte, tohle video běží skoro 4 minuty a za 4 minuty při vypnutém zařízení teplota opět stoupla a stále stoupá nahoru. Jo? Což jasně značí, že okolní teplota je vyšší než teplota vzduchu, která vychází z této krabičky. Tahle krabička vlastně má 3 režimy. Maximální, já vypnu světlo, střední a nejmenší. Momentálně jsem to měl zapnutý na nejnižší výkon a když to vezmu, tak během pár vteřin si myslím, že zase začne teplota klesat.
No, a jak sami vidíte, po asi 3 minutách běhu na nejnižší stupeň začala teplota na teploměru opět klesat. O 0,2 klesla a teď už o 3. Jo, takže si myslím, že v průměru tato krabička v pár dnech dokáže. Samozřejmě to není plnohodnotná klimatizace za několik tisíc. Je to, jak sami to reklamují v televizních reklamách, je to osobní ochlazovač vzduchu, ale myslím si, že to docela postačuje. A hlavně mě na tom těší, že je to na klasických 5 V, čili USB napětí, což vlastně můžu provozovat, jak už jsem jednou avizoval, ze solárního napětí. A sami vidíte, že teplota už klesá o další nějakou desetinu. Jo. Tak si myslím, že zase to kleslo, tak si myslím, že za nějakých 699 korun že bych chtěl dělat reklamu, původně jsem si to chtěl koupit v TV shopu, tam to měli taky za nějakých 700, jo, vzhledem k tomu, že jsem byl v Olomouci a tam je přímo prodej na TV shopu, takže bych ušetřil poštovný. Nevím teda, kolik je poštovný, kdybyste si to nechávali posílat, ale počítám, že tak 150 korun určitě. A ještě se k tomu předává za další nějaký 200 náhradní tahle vložka. Jo. Takže se to dá vyměnit, pokud už je stávající, nebo pokud už je vložka poněkud poškozená, nebo to mělo by to dokonce i filtrovat zvlhčovat vzduch a zachytávat nějaké prachové nečistoty, takže teoreticky zkusím po nějakém čase tuto vložku, která je teďka v zařízení, zkusím vyčistit a vyprat, jo, a uvidím, jak bude tato vložka znečištěna. To je pro zatím vše. Jestli můžu, vřele doporučuji. Za 700 si myslím, že pro nouzové ochlazování vzduchu v těchto párných dnech, ne teda dneska, ale v jiných, si myslím, že to je v celku pohodlné řešení, levné a rychlé.